Om Machanitimandasya Snasna Shaka Sakshaniritam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Chichitayamanavishtam Staptam Yena Bhutalesh Mukadam Yamgadati Svaham Parantikam Vandeham Shiyudha Padkamam Shivam Vaishnavam Sam Shri Rupam Sarjatam Sakanaragnatam Tam Tam Sajivam Sadvaitam Sadhutam Paritam Saitam Krishna Anya Devam Shri Radha Krishna Padam Sakanalita Shiksha Kam Sham He Krishna Karuna Sindhu Dinavana Jatpate Kaupesha Kaprakanta Radhakanta Namaste Tapta Krishna Kaunagi Radhe Davanashre Vishvana Sutta Devi Panamama Bhakha Kaltuvisha Kripas Vevisha Patinam Vanavyo Vanavyo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Ananda Yadvaita Dada Shiva Hare Krishna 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 Hare Hare Ram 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Vishnu Bhakti Vedanta Swami Namaste Saraswati Devi Gaurvani Pacharini Nirvishesha Srinyavali Paskachani Yadata Srila Prabhupada Ki Jai. So this evening I would like to speak on the subject of Cintamani Nam. Dneska večer bych chtěl mluvit o tématu Cintamani Namu. The holy name of Krishna is like touchstone. Svaté jméno Krišny je jako zázračný kámen. It's a transcendental touchstone that can fulfill all your desires. To transcendentální zázračný kámen, který může splnit všechny vaše přání. But a sincere devotee wants to advance in the chanting of the holy name to the point of chanting Sudanam, the pure name. Upřímně oddaný chce dělat pokrok ve zpívání svatého jména až na úroveň Šudhanáma. And this evening we will explain based on Harinama Cintamani. Dnešní vysvětlení je založeno na knize Harinama Cintamani. How to progress towards this chanting of the pure name. Dozvíme se, jak pokračovat právě v tom směru rozvinutí čistého zpívání. So there are three ways of chanting the holy name. Existují tři stádia zpívání svatého jména. There's offensive chanting. Zpívání z přestupky. And then there is namabhas when we start to give up the offenses. To je namabhasa, kde se pokoušíme vyhýbat přestupkům. And when we chant without offenses, we come to the Sudanam, the pure name of Krishna. A když zpíváme bez přestupků, tak se dostáváme na úroveň Šudhanam, čisté zpívání. So Lord Chaitanya inquired from Haridas Thakur. Pan Chaitanya se zeptal Haridas Thakura. To Haridas Thakur, you are the Namacharya. Říkal mu, Haridasi, ty jsi Namacharya. You please tell us about the glories of chanting the Hare Krishna Mahamantra. Tak si řekni mi o slávě zpívání Hare Krishna Mahamantra. And Haridas Thakur said to them, I can only be your instrument. Haridas Thakur odpověděl, a já mohu být pouze tvým nástrojem. If you speak
speaks through me, then only I can speak about this subject matter. Pouze když ty budeš mluvit skrze mě, tak dokážu mluvit o těchto tématech. But Haridas Thakur explains that, yes, to come to the point of chanting Namabhas, the point of giving up our offenses, we must overcome obstacles. Dá se to vysvětlit, že abychom se dostali na úroveň námabhás, tak musíme překonat určité překážky. And these obstacles are of two kinds. Jsou dva druhy těch překážek. One obstacle is ignorance, Jedna překážka je nevědomost, and the other is anartha. a druhá jsou anarty. So, ignorance and anarthas, they are obstacles to the pure chanting of the holy name. Takže nevědomost a anarty jsou ty překážky v zpívání svatého jména. And Haridas Thakur continues to explain. Haridas vysvětluje dál. He says there are three types of ignorance. Existují tři druhy nevědomosti. The first kind of ignorance is that we do not know the true spiritual nature of the holy name. První druh nevědomosti je, že neznáme skutečnou duchovní povahu svatého jména. That the holy name is non-different from Krsna. A svaté jméno se neliší od Krishny. But due to ignorance, we are not realizing that. Ale kvůli té nevědomosti si to neuvědomíme. So that's the first kind of ignorance we have to overcome. Takže to je první druh nevědomosti, který musíme překonat. Then the second kind of ignorance Druhý druh nevědomosti is that we do not understand that Krishna is the Supreme Lord. že nechápeme, že Krishna je nejvyšší pán. So this is an essential element. To je základní element. An element of Sambandha Jnana. To znamená Sambandha Jnana. Sambandha Jnana is knowledge which we need to re-establish our relationship with Krishna. Sambandha Jnana je poznání, které potřebujeme, abychom znovu obnovili náš vztah s Krishnou. And this knowledge has three important elements. A toto poznání má tři důležité části. And the first element is knowing who Krishna is. A první část je vědět, kdo je Krishna. Like the impersonalists, they don't accept Krishna as the Supreme Lord. Impersonalisté nepřijímají Krishnu jako nejvyššího pána. So when they chant the holy name, they are in ignorance. And that's an obstacle. Takže když oni zpívají svaté jméno, tak jsou nevědomosti a to je překážka. And all impersonalists think yeah, the absolute is Brahman. Nebo impersonalisty si myslí, že nejvyšším je Brahman. So that's true, but it's only a part of the truth. To je pravda, ale jenom částečně. So the second element of Sambandha Jnana is knowing who we are. Druhý element sambandhy je vědět, kdo jsme my. And that's the third type of ignorance, Haridas Thakur says. To je třetí druh nevědomosti, říká Haridas. We don't understand the transcendental nature of our own self. Nechápeme transcendentální povahu nás samotných. We are a part and parcel of Krishna. Jsme částečky Krishny. And this world is a world of a temporary world. Tento svět je dočasný. So, therefore,
these three types of ignorance are obstacles when we chant the holy name. Tyto tři nevědomosti jsou překážky při zpívání svatého jména. So, I will repeat them. The first is one does not understand the spiritual nature of the holy name. Takže ještě jednou první je, že nechápeme duchovní povahu svatého jména. And one does not understand that Krishna is the Supreme Lord. Potom nechápeme, že Krsna je nejvyšší pán. And we do not understand who we are, a part and parcel of Krishna. A nechápeme, kdo jsme my, že jsme částečkami Krishna. Now struggling in a world of impermanence. A teď tady zápasíme v dočasném světě. So now let's begin with knowing that Krishna is the Supreme Lord. Poznání znamená s tím, že víme, že Krsna je nejvyšší pán. And that all living entities are his servants. Takže všechny živé bytosti jsou jeho služebníky. And that the material world is a non-conscious gross manifestation. A že hmotný svět je nevědomý, hrubý projev. And it's an energy of the Lord. A je vlastně energií pána. So these three types of ignorance. Takže to jsou ty tři druhy nevědomosti. One may say, oh, I know who Krishna is. No, někdo může namítnout, no já vím, kdo je Krishna. I know that I'm a servant. A já vím, že jsem jeho So everything is okay. Všechno je v pořádku. Yes. But there's a difference between knowing and acting upon it. And acting upon that knowledge. Ale je rozdíl mezi tím něco vědět a mezi tím opravdu podle toho jednat. We think ourselves servant, but then we say, oh, Prabhu, can you do this for me? Myslíš, že jsi služebník a potom na někoho voláš tady. Prabhu, mohl bys to tady pro mě udělat? And we think we know who Krishna is. A my si myslíme, že víme, kdo je Krishna. Krishna is a doer in this world. Krishna is doing everything in this world, he says in Bhagavad Gita. Krishna říká v Bhagavad Gita, že on vykonává všechno v tomto světě. But the next moment, I think I'm the doer. I've done it. Ale v zápětí si začnu myslet, že já jsem konatel, já jsem to udělal. And we forget about Krishna. A zapomínáme na Krishna. So we should not think too much, oh, that does not apply to me. Takže bychom si neměli moc myslet, že tyto věci se na nás nevztahují. No, when you act out of false ego, means you act as a controller and the enjoyer, not as a servant of Krishna. Pokud jednáš podle falešného ega, to znamená jako vládce a poživatel, ne jako služebník Krishna. So for sure, this ignorance is also a problem for all of us. Tak je jisté, že v takovém případě tato nevědomost je problémem pro nás všechny. Therefore, we must hear Bhagavad Gita and Bhagavatam every day to get rid of that ignorance. Proto, abychom se zbavili té nevědomosti, tak musíme denně naslouchat z Bhagavad Gita a Bhagavatam. And start practicing serving. A začít praktikovat sloužení. And surely this illusion will go. A postupně iluze odejde. So Haridas Thakur said that there's ignorance, which is a problem, and anarthas. Takže Haridas říká, problém je nevědomost a anarta. That there's the first anartha is asat trishna. První anarta je asat trishna. Asat trishna is practically material desires. Prakticky tohle znamená hmotné touhy. The desire to enjoy things from this world. Znamená touha užívat si věci v tomto světě. That yes, that's gross sense gratification. Znamená to v podstatě hrubý smyslový požitek. So that's going together with that ignorance. Takže to se pojí dohromady s tou nevědomostí. If we are a servant of Krishna,
then what right do we have to enjoy Krishna's property? Pokud jsme služebníky Kršny, tak se budeme pokoušet užívat si Kršnovu majetku. And that's the first problem. Asat Krishna. Tak to je ten první problém Asat Krishna. And the second anartha is Hridaya Daurbalyam. Druhá anartha je Hridaya Daurbalyam. Krishna uses that word also in the second chapter of Bhagavad Gita. Takže slovo Krishna používá i v druhé kapitole Bhagavad Gita. Miserliness of heart. Znamená to slabost srdce nebo lakota srdce. Miserly, this Hridaya means that you have envy in the heart. To znamená, že máte v srdci závist. You have it. You want to cheat others for your own sense gratification. Chcete podvádět ostatní kvůli vašemu smyslovému požitku. You want to be honest. Chcete být uctíváni. You want a position. Chcete postavení. So that's Hridaya Daurbalyam. To je Hridaya Daurbalyam. And the third anartha Třetí anartha je is aparat. aparáda. So aparada against rada. Aparáda znamená proti rádu. So Radha is the greatest servant of Krishna. Radha je největší služebnicí Krishna. And aparat means an offense against in serving Krishna. Takže aparáda znamená přestupek proti sloužení Krishnu. You have different kinds of offenses, Haridas quotes. Haridas říká, že jsou různé druhy přestupků. First you have two kinds. Nejdříve jsou dva druhy. Seva aparat means offenses toward Krishna. Seva aparáda znamená přestupky vůči Krishnu. And then another kind of aparat is offenses towards living entities. Další druh aparát je přestupky vůči živým bytostem. That, of course, then you have the third kind of apparat is Třetí druh přestupků je nam apparat. náma aparát. That, so this ignorance and this anarthas we must give up. Takže my se musíme vzdát té nevědomosti a těch anat. If we give this ignorance and this anarthas up, Kali will come to nam abhas. Když se vzdáme té nevědomosti a anat, postupně dostaneme na úroveň nama abhas. Nam abhas is when the heart, if we chant, nam abhas is like a reflection. Nama abhas je jako odraz. That and the sunlight is reflected to the fog. Je to jako když sluneční světlo se odráží skrze mlhu. You can't see the sun because it's fog. Slunce nemůžete vidět, protože je zakryté mlhou. But still there is light. Ale přesto vidíte světlo. But the light is a reflection. Ale to světlo je vlastně odraz. So you chant namabhas, means you start to give up these offenses. Když zpíváte námabhas, to znamená, že se začínáte vzdávat těch přestupků. Then the holy name, the chant of the holy name will start to purify your heart. Potom to zpívání svatého jména začne očišťovat vaše srdce. So this is
important that we learn to give up these offenses. Proto je důležité, abychom se učili vzdávat se těch přestupků. Namavas, is a higher activity than the performance of yoga. Haridas říká, že Namamahasa je vyšší než vykonávání jogy. It's higher than jhana yoga or Ashtanga yoga. Jnana nebo Ashtanga yoga. Because it can award you liberation. Protože vám může udělit osvobození. If we started chanting Namavas. Pokud začneme zpívat na úrovni Namamahas. Namavas is not easily achieved. Namamahas se nedá získat velice snadno. So it's, yes, Namavas means, we don't chant yet a pure name. Namamahas znamená, že ještě nespíváme čisté světlení. But we get experience of reflection of the pure name. Ale můžeme už zažívat ten odraz čistého jména. But that is already so powerful. Ale už to samotné je tak mocné. But it can purify you from previous sinful reactions. Že vás to může očistit od předchozích příšných reakcí. So this Namavas we get if we chant the holy name, but like unintentionally. Namamahas můžeme dosáhnout dokonce, i když zpíváme svaté jméno bezděčně. So the point is with what intention do we chant the holy name? Takže poté v tom, s jakým záměrem zpíváme svaté jméno. To chant this, to come to Namavas, we must first accept the position as a servant. Abychom se dostali na úroveň Namamahas, musíme nejdříve přijmout postavení služebníka. We are the servant of the holy name. Takže jsme služebníci svatého jména. And we must feel repentant. A musíme litovat. Understanding I'm here, I got this body because of sinful activities. Chápat, že jsme dostali tohle tělo kvůli hříšným činnostem. Sinful activities means activities, selfish activities against the devotional service attitude. Hříšné činnosti znamená sobecké činnosti, které nejsou v souladu s služebnickým postojem. So feeling repentant and being obedient. Takže cítit se jako litovat a být také poslušný. Obedient means that now I decide to follow Krishna's instructions. Poslušný znamená, že teď jsem se rozhodl, že budu následovat Krishnovy pokyny. And one must give up two witches. A pak se musíme vzát dvou čarodějnic. Rupa Goswami calls them two witches, Bhukti and Mukti. To s vámi je nazývá čarodějnice, neboli Bhukti a Mukti. So if one chants and still wants to fulfill material desires, Když někdo zpívá a chce zároveň naplňovat hmotné touhy, I cannot enter this Namavas. nemůže vstoupit do Namavasa. Because it's like wanting to enjoy, which is the cause of your bondage. You don't want to give it up. Když si chcete
užívat a to je příčinou vašeho spoutání a vy se toho nechcete vzdát. So you don't want to give up this asat Krishna, this desire to enjoy things. Nechcete se vzdát asat Krishna nebo touhy užívat si věcí v tomto světě. And mukti means I chant because I want to become free from suffering. A mukti, to je, že když někdo zpívá s tím cílem, že se chce zbavit utrpení. So you are in this world, you are suffering. Jste v tomhle světě a trpíte. And we are suffering because of our past misdeeds. Trpíme kvůli našim špatným činům v minulosti. But you say to Krishna, I don't want it. Therefore I'm going to chant. A vy řeknete Krišnovi, no já už to nechci a proto budu zpívat. So then the purification of the heart will not really start. To očišťování srdce ve skutečnosti potom nezačne. One must consider oneself a servant of the holy name. Musíte se považovat za služebníky svatého jména. Servant of Krishna. Služebníka Krishna. And devoid of all selfish desires. A být bez jakýchkoliv sobeckých tužeb. Chant the holy name in a humble mood. Zpívat svaté jméno s pokornou náladou. Without asking something in return, just to please Krishna. Aniž bychom žádali o něco na oplátku, jenom proto, abychom potěšili Krishna. So if one start to give up the 10 offenses against the holy name, Takže když se někdo vzdává 10 přestupků proti svatému jménu, one enters Namabhas. tak vstoupí na úroveň Namabhas. This Namabhas is also sometimes chanted by those who were chanting this holy name, but unintentionally. Namabhasu dokonce zpívají někdy lidé, kteří zpívají svaté jméno jako bezděčně, bez nevědomí. So they didn't want to chant the name of God consciously, but somewhere or other they chanted the name. Oni nechtěli vědomě zpívat svaté jméno, ale tak nějak prostě náhodou ho zaspívali. By that they did not make all these offenses. Takže vlastně díky tomu nespáchali všechny ty přestupky. They didn't want anything from the holy name. Nechtěli nic získat ze svatého jména. And this unintentional chanting is of 4 types. A tohleto bezvěčné zpívání má 4 kategorie. Haridas goes that the first type is Sanketa, Haridas říká, první druh je Sanketa. like Ajamil. When he was on the verge of leaving his body, he was calling his son Narayan, and he was chanting the holy name. Jako Ajamil, když opouštěl své tělo, tak volal na svého syna Narayana a tím pádem zpíval svaté jméno. Or the Yavana Haridas Thakur says that he was attacked by a boar. A nebo Haridas říká jiný příklad s tím Javanou, kterého zabil kanec. And the tusk of the boar entered his body and he was dying. Ten kanec ho nabral na ty kry a on začal umírat. And he said in Persian, Haram, Haram. A potom persky vykřiknul Haram, Haram. Abominable is the meaning in Persian. Překladu tohle slovo znamená hrozný, zavržení hodný. So he was accidentally chanting the holy name of the Lord. Takže vlastně náhodou zpíval svaté jméno Páně. And he got liberation by that. A tím získal osvobození. Another type of Namabhas is those who chant the holy name in parihas, a joking mood. Další druh Namabhas je parihasa, ti, kdo zpívají jako legraci. Žertem. So when
Lord Chaitanya appeared, there was a moon eclipse. Když se cítil pán Chaitanya, tak bylo zatmění měsíce. And all the Hindus were chanting the names of Krishna. Všichni hinduisté v té době zpívají svaté jméno Krishna. And many Muslims were imitating it jokingly. A mnoho muslimů taky zpívalo, že to napodobovali, dělali si z nich legraci. Another type of namabhas is Stoba. A další druh namabhas je Stobha. Shishupal chanted the holy names of Krishna to criticize him. Například Shishupal zpíval svaté jméno Krishny, aby ho kritizoval. And he got liberation. A dostal osvobození. Or one would chant holy name with inhaler without attention. A nebo další druh je, že někdo zpívá svaté jméno na úrovni hela, neboli bez pozornosti. Without attention and without specific motivation. Nepozorně, bez pozornosti a bez nějaké specifické motivace. So this is the platform of namabhas. To je úroveň namabhas. When we give up the offenses and our ignorance, Když se vzdáme přestupků a nevědomosti. but namaparat is the most problematic apparat. Ale náma aparát je to nejproblematičtější úroveň. The seva apparat, that's not a big thing. Přestupky ve službě seva aparát nejsou moc závažná věc. If we do it intentionally, Pokud je uděláme jako bezpečně, then there is no atonement required for that. No prayachita is needed. tak pro takový přestupek není potřeba nějaké odčinění, práščit. You just continue your devotional service, and in the fire of devotional service, this will be burnt. Stačí jenom pokračovat, což je odanou službou a v tom ohni odané služby ty přestupky jsou spáleny. But this nam apparat is problematic Ale problematická je náma aparát. because nothing can counteract nam apparat. Protože náma aparátu nemůže vymazat nic. That only Haridas Thakur said, the only thing that can counteract it in due course is the constant chanting of the holy name. Haridas říká, že jediná věc, co to může v průběhu času vymazat, je neustále pokračování v zpívání. Therefore, Srila Prabhupada gave us this list of 10 offenses. Proto Srila Prabhupada nám dal ten seznam 10 přestupků. And Haridas Thakur, well, Bhaktivinoda Thakur writes it in Harinama Cintamani, where Haridas Thakur discusses them one by one. Bhaktivinoda Thakur to popisuje v tom Harinama Cintamani, že Haridas vysvětloval každý ten přestupek. So these 10 offenses against the holy name have all relationship with different forms of disrespect. Že všechny ty přestupky mají něco společného s různými podobami neúcty. Disrespect against the holy name. Neúcta ke svatému jménu. You think the holy name is imagination. Můžete si myslet, že svaté jméno je výkladem představivosti. It's exaggeration. Nebo je to jeho sláva je přehánění. Or you chant the holy name to counteract your offenses. Nebo zpíváte svaté jméno, abyste vymazali své přestupky.
Or you chant the holy name to be happy in this world Nebo zpíváte svaté jméno, abyste byli šťastní v tomhle světě. and get a more happy world in your happy life in your next life. Abyste měli In this world. lepší příští život. That or you explain the power of the holy name to non-devotees. A nebo vysvětlujete sílu svatého jména neodaným. Or you chant holy name without attention. A nebo zpíváte svaté jméno nepozorně. It's all disrespect of the holy name. Tohle všechno je dohromady neúcta ke svatému jménu. That, of course, we have discussed this apparat. My jsme diskutovali to aparát. And we said there is seva apparat offenses to Krishna, and you have offenses towards other living entities. Že řekli jsme, že existuje seva aparát na přestupky vůči Krišnovi a potom jsou přestupky vůči jiným bytostem. And it's especially an offense if we disrespect devotees A speciálně, who have dedicated their lives to the preaching of the holy name. speciálně přestupek ukázat neúctu odaným, kteří odevzdali své životy šíření svatého jména. Or then, yeah, another ignorance we discussed is that we are ignorant of Krishna's position. A jak jsme diskutovali, jeden z druhů nevědomosti je, že nevíme, neznáme Krišnovo postavení. We think that Krishna's holy name is on the same level as the names of the demigods. Můžeme si myslet, že svaté jméno Krišny je na stejné úrovni jako jména bohů. And our inner attitude should be obedient especially to the instructions of the spiritual master. Náš vnitřní postoj by měl být poslušnost, speciálně pokynů duchovního mistra. Obedient to the instructions of the Vedic literature. A poslušnost pokynů védské literatury. So this is a summary of the knowledge we find in Harinama Cintamani. Takže tohle je shrnutí poznání, které je v Harinama Cintamani. So if we start to chant and start to give up these offenses, Když zpíváme a začínáme se vzdávat těchto přestupků, then our anarthas will begin to be destroyed. potom naše anarty se začnou zničovat, budou zničeny. One enters a new stage which is called anartha nivritti. Vstoupíme na další stádium, které se nazývá anartha nivritti. And this stage of anartha nivritti, it takes usually a while. Tak tohle stádium zabere většinou dost dlouhý čas. But it will remove all your anarthas. To stádium odstraní veškeré vaše anarty. There are anarthas, yeah, which are coming from our previous sinful activities. Jsou různé druhy anart. Jeden druh je anarty, které pochází z předchozích hříšných činností. And these anarthas, they are, yes, they are destroyed in that process of anartha nivritti. Všechny tyto anarty jsou zničeny v tomto procesu anartha nivritti. I mean the reactions to previous activities. Chci říct ty reakce za hříšné předchozí činnosti. That, because when you come to the point of completing anartha nivritti, Když se dostanete do závěrečného stádia anartha nivritti, then this eradication of your reactions of previous sinful activities is complete. potom
tom stádiu to vymazání těch předchozích hříšných činností je úplné. Then you have attained the position of liberation. Pak jste se dostali na úroveň osvobození. Liberation is the position of, it's called nishta. Osvobození je úroveň nazvaná ništa. Nishta means studying the devotion of service. Ništa znamená stálost predané služby. That is, if you are steady, you will come to this platform of nishta. Když jste stáli, tak se dostanete na úroveň ništa. So we can understand someone who is 30, 40 years in our movement, Můžeme pochopit, že ten, kdo je 30, 40 let ve hnutí, and 30, 40 years has not fallen down, is very steady. v té době vůbec nepoklesnou, je pořád velmi stálý. He must be close to this nishta. Taková osoba musí být blízko úrovně ništa. That's interesting. To je zajímavé. It is said in the Nectar of Instruction and in the Bhagavatam and in the Nectar of Devotion, 3 types of devotees are described. Nektar pokynu, nektar odanosti, Bhagavatam popisuje 3 druhy odaní. First, you have the Kanishta, První je kaništa, the beginner. začátečník. One remains a Kanishta until the end of the Anartha-nivritta process. Osoba zůstává kaništou až do konce úrovně anartha-nivritta. Then one's consciousness is clear. Potom vědomí je čisté. And then one can chant the Sudanam, Potom osoba může zpívat Šudhanam, the pure name. čisté jméno. So the effect of Namabhas is that it will purify your heart. Účinek Namabhásy je, že učistí vaše srdce. It will not produce love of God. Namabhas. Ale Namabhása nepřinese lásku k Bohu. It purifies your heart. Očišťuje vaše srdce. And if one comes to Nishta, A když se dostanete na úroveň ništa, then the consciousness is clear. potom vědomí je čisté. That's the Brahmabhuta platform. A toto je úroveň Brahma Bhuta. Brahmabhuta, Pashanatmana Shostana Nakanksati. One does not hanker anymore. Osoba po něčem už netouží One does not lament anymore. a nad ničím nenáříká. He's in the present with his consciousness always. Je neustále se svým vědomím v současné přítomnosti. That is liberation. A toto je osvobození. Then you can give attention to the holy name without being deviated. Tak můžete dát pozornost na tému jménu, jste se odtání. If one chants then the holy name, one will chant the Suda name, Nam, the pure name. Když někdo zpívá tímto takovém vědomí, tak bude zpívat svaté jméno čistě. And the pure name produces love of God. A čisté jméno pak produkuje lásku. So the position of Nishta is the position of a Brahman. Postavení ništa je postavení brahmana. It does not mean that you get this thing here, that you are a Brahman. Někdo dostane brahmanskou školu, to neznamená, že je brahman. A Brahman is normally in the liberated position. Brahmana je normálně postavení osvobození. So if we get second initiation, then we are good candidates to become liberated in the future. Když to dostane druhé zasvěcení, tak to znamená, že je dobrým kandidátem, aby v budoucnu získal osvobození. So if you come to that level, Dostanete na tuhle úroveň, and you are always peaceful, jste pořád klidní. and when you chant holy name, you think of Krishna.
no deviation anymore. A když zpíváte, tak myslíte pouze na Kršnu a nic vás neodklání. Then you are on the level of a Brahman, otherwise not. Pak jste na úrovni Brahmany, jinak ne. Then you can also chant the Gayatri mantra with absorption. Pak dokážete zpívat i Gayatri mantru s pozorností. So that is called the Madhyam platform, Madhyam Adhikar. Tomu se říká Madhyam Adhikara úroveň. That's a very high platform. A to je velmi vysoká úroveň. Srila Prabhupada instructed us to, at least in this life, to attain that platform. Srila Prabhupada řekl, že v tomto životě bychom měli dosáhnout alespoň této úrovně. If you attain that platform, you will not take birth again. Když se dostanete na tuhle úroveň, tak už se znova nenarodíte. So, Nitai Navadu Pachana. They came back. Yeah, I'm telling that because it's generally a misconception in ISKCON about a Madhyam Adhikar. Takže já tohle všechno vyprávím, protože většinou ISKCONu jsou už špatné miskoncepce o tom, co je Madhyam Adhikar. Some think, yeah, I'm preaching, I'm going out, I'm distributing books, I'm acting as I'm a Madhyam Adhikar. Někteří si myslí, já jsem kazatel, já chodím ven, rozdám knihy, tak jsem Madhyam Adhikar. No, but you are a good candidate to act as a Madhyam Adhikar. Ne, ale ty jsi dobrý kandidát, abys mohl jednat jako Madhyama. And we should all do that, acting as a Madhyam Adhikar. Bychom to měli dělat, jednat jako Madhyama. In the verse from the 11th canto, this verse says, yeah, there are a Madhyam Adhikar is 4 categories. Ten verš z 11. zpěvu říká, že Madhyama spatřuje 4 druhy. He sees Krsna and tries to develop love for Krishna. Osob vidí Krishnu a pokouší se k němu vyvinout lásku. He understands those who are devotees and tries to develop friendship with devotees. Potom vidí lidi, kteří se pokouší být oddanými a rozvíjí s nimi přátelství. He preaches to the innocent. A dále káže nevinný. And he avoids the atheist, the envious. A vyhýbá se závistným ateistům. That's a Madhyam Adhikar. Toto je Madhyam Adhikar. That's when we act as such, acts as a Madhyam Adhikar, and that's good. Ten, kdo takto jedná jako Madhyam Adhikar, to je dobré. But that does not mean that you are a Madhyam Adhikar. You are not. Ale to ještě neznamená, že jste Madhyam Adhikar. But you act as a Madhyam Adhikar. Ale jednáte jako Madhyam Adhikar. That means that by doing that, you may quickly go to anartha nivritti. To znamená, že když tohle budete dělat, tak můžete rychle se dostat přes tu úroveň anartha nivritti. Because it may help you to overcome these offenses as you are acting in a position which is very dear to Krishna. To vám může pomoci překonat ty přestupky, protože jednáte takovým způsobem, který je velmi drahý Krishnovi. But those whose anarthas are practically gone, then they chant the Sudanam, the pure name. A ti, jejichž anarty jsou prakticky pryč, ti zpívají čisté jméno. And the Sudanam will produce love of God. Sudhanama produkuje lásku Bohu. So this is important information in the matter of chanting the holy name. Jsou důležité informace ohledně zpívání svatého jména. So we must be situated in some bandhagyan.
musíme mít sambandha gyana, that understand the temporary nature of this material world, which is full of suffering. chápat dočasnou povahu tohohle světa plného utrpení. Give up this asat Krishna, this desire to exploit the material world. Stát se touhy vykořistovat hmotný svět a sat Krishna. Give up our envy, our desire to get a position in this world. Stát se závistí, vzdát se touhy mít postavení ve světě. Give up this hridaya darpalyam. Stát se hridaya darpalyam. And give up these offenses against Krishna and the holy name. A potom se vzdát přestupu proti Krishnovi a jeho svatému jménu. And offenses to all living entities. A taky přestupu proti ostatním živým bytostem. So this namabhas is most powerful. Namabhas je nejmocnější. Tomorrow. Saturday, I'm going to the farm. Sobotu jdu na farmu. Yeah. This was an overview, a very quick overview of Harinama Cintamani. Takže tohle byl velmi jednoduchý přehled Harinama Cintamani. But in the farm I will give an overview of Madhurya Kandambini. A na farmě dám přehled Madhurya Kandambini. Process from Shraddha to Prema 9 stages. To je proces od Šrádhy k prémě, který má 9 úrovní. It is important to understand that the chanting of the holy name and also the devotional service both are a process with stages. Je důležité pochopit, že jak odaná služba, tak zpívání svatého jména jsou procesy, které mají různé úrovně. And it's helpful to know who we are, where we are. A je nápomocné vědět, kdo jsme a kde jsme. And what we have to work on. A na čem musíme pracovat. That's helpful. To je nápomocné. At least I hope it's helpful for you, this presentation. A já doufám, že tahle prezentace je nápomocná vám všem. Any questions? Nějaké otázky? Comments? Nebo komentáře? Yes, Já bych se chtěl zeptat, že vlastně Maharaj říkal, že třeba si myslím, že vidíme jako to naše postavení jsme služebníci, ale třeba potom říkáme jako pravdu, prosím tohle udělat. Já bych se chtěl zeptat, jako jestli to je špatně, nebo jestli jsme to jako neměli někdy jako prostě takové osoby. You said to Maharaj that we should think ourselves as a servants, that we shouldn't say to others, Prabhu, can you do this and this? But so is this wrong that we ask somebody to do some service? It depends. It depends what your inner attitude is. Tak to záleží na tom, jak je to vnitřní postoj. Yeah, but it's good to avoid taking service from devotees. Je lepší se vyhýbat přijímání služby od oden. Because when you are in a position when that is needed, then and it's your service to do that, then it's all right. Pokud si v postavení a je to potřeba, v určitém postavení a je to potřeba, tak je to v pořádku. But service attitude is very important. Ale ten služebnický postoj je velmi důležitý. Try to serve devotees whenever you can. Zkoušej se sloužit podaným, jak to jde. To be a humble servant. That is the key for advancement.
neboj som sa. Být pokorný služebník, to je klíč k pokroku. That just wherever you go, try to serve and to be useful. Kamkoliv jdeš, tak se pokoušej sloužit a být užitečný. But yes, that it depends on the situation generally. Takže všeobecně se dá říct, že to záleží na situaci. And we have sometimes to be practical. Někdy musíme být praktičtí. But generally, serve always where you can. Ale všeobecně, kdykoliv to jde, tak dělej službu. If you serve everywhere in a humble way in this movement, then you will be peaceful. Pokud budeš všude korně sloužit, tak budeš klidný. If you try to control, you get in trouble very quickly. Pokud se budeš pokoušet ovládat, tak se velice rychle dostaneš do potíží. But yeah, that's Krishna's arrangement. To je taky Krishnovo aranžement. Yeah. Yes. How to spoke about the self-gratification, about the mind and subtle, and how to handle the mind, because in the beginning you need to survive. You are habituated to do something, to live in this material world, and mind all the time needs something to do. I mean, for self-gratification, subtle growth. Then if you cut it off, I mean, in the beginning stage, even later, then it's become crazy. She wants to jump out from the window, then how to handle it? The mind, if she needs something, some demanding, some, because you're habituated. Yeah. Sorry. Jak zacházet prostě s myslí, která na začátku prostě vyžaduje, jsme na to zvyklí, na tyhle požitky a tak dále, tak jak s ní zacházet v podstatě. Protože jinak se zblázní bez toho, když nedostane nějakou dávku. One sannyasi told me, you have to learn to be very gentle with the mind. Jeden sannyasi mi říkal, musí se naučit být, zacházet s tvůj myslí velice jemně. You can say to the mind, no sweets. Můžeš říct své mysli, žádné sladkosti. And the mind said, no, I want sweets. A mysl řekne, ne, já chci sladkosti. And you say, no sweets. A ty řekneš, žádné sladkosti. And the mind starts, sweets, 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 sweets. A mysl začne křičet, sladkosti, sladkosti. Then the mind becomes very sour. A potom ta mysl bude velice taková kyselá. So you must deal with the mind like a child. Tak musíš s ní zacházet jako s dítětem. You tell the mind, you want sweet? Řekneš mysli, tak jo, chci sladkosti. We will give you a little bit, but that's it. Ti dáme trošku, ale víc ne, to stačí. Give a little sweet. Tak dejte trošku sladkosti. But then finish Ale potom s tím skončí. that for today. Pro dneska to stačí. So because otherwise, with a sour mind to do the devotional service, it's very difficult. Jinak jedna z toho myslí, udané se to velmi obtížné. So we need to be practical in this sense. V tomto smyslu musíme být If praktičtí. the mind is too impure, you cannot just jump to purity. Když tvoje mysl je příliš nečistá, tak najednou nemůžeš skočit na nějakou čistou úroveň. Therefore, Krishna speaks about balance in the Gita. Krishna Bhagavad Gita mluví o rovnováze. It's not that we say in this movement, no sense gratification. My v tomto hnutí neříkáme žádný zmyslový požitek. We need sense gratification to maintain this body. We have to eat. Zmyslový požitek potřebujeme, abychom udrželi tohle tělo, musíme jíst.
It must be balanced, not too much, not too less. Musí to být ale vyvážené, ani ne moc, ani málo. If you eat too less, the mind goes into vata and becomes mad. Když budeš jíst moc málo, tak mysl bude ovlivněna vátou a zblázní se. You can't sleep at night. Nemůžeš pak v noci spát. Then in the day you walk like a zombie because you did not sleep. Přesto budeš chodit jako zombie, protože jsi v noci nespal. And when you eat too much, Když zase jíš moc, yeah, then sleeping all the time. tak budeš spát vlastně You can't get up and nemůžeš vstát. you enter the state of ignorance. Vstoupíš do stavu nevědomosti. So it's important to be balanced. Tak je důležité být vyvážený. And we have sufficiently to hear about Krishna. Máme dost naslouchání o Krišně. And we must remain both from our level. Musíme začít zase z naší úrovně. We cannot, if you come from a life, a sinful life, you cannot just jump in the mode of goodness. Někdo přišel z hříšného života, nemůže skočit na úroveň dobra. It's a gradual process. Je to postupný proces. My Gurus Bhakti once used to say it's like a weightlifter. They don't start with the big weight. Have to build up day by day. Mahara říkal, že to je jako ten sběrač, on taky nezačíná zběhat nějakou 200-kilovou činku, ale postupně začíná od menší váhy. Also, you have to learn not to take the mind too serious. A taky se musíš naučit nebrat mysl moc vážně. Especially from the past, we bring so many things up V naší minulosti si přinášíme tolik věcí. that it's like we are all on the way out to the sun, we are in the next body. Jsme všichni jako na odchodu, brzo budeme v dalším těle. What is that all? What's the meaning of it? It's all meaningless. Soon you leave and all the situation is all gone. Tohle všechno je bezvýznamné. Ty brzo odejdeš a ty situace budou pryč. There's also something I learned from Bhakti Charanat. He said that again and again. And that's a very practical instruction. Včera Maharaj taky často opakoval praktickou radu. Don't look back, Nedívej se zpátky, only look forward. dívej se jenom dopředu. Forget the past. Zapomeň na minulost. This and that it happened, and this person and that situation. Forget about Tohle it. se Look stalo forward. a tenhle člověk dělá to. Dívej se dopředu. Let it go. Pust se toho. It's nothing serious. Není to nic vážné. All these things in this world is nothing serious. Všechny věci v tomhle světě nejsou nic vážné. So we have to train the mind in letting things go. Takže musíme vycvičit mysl, aby se dokázala těch věcí spustit. Because you start to chant that holy name, and you have first chanted the first mantras, and there your mind comes. Oh, this is important. What about that? Vy vytáhnete růžné, začnete zpívat svaté no, teď We have to, řekneš jednu mantru a mysl začne. No a co tohle, to je důležité. so we have to tell the mind, not now, later. Yeah, I know. I noted it. It's here. We will deal with it after the chanting. Tak And you si chant. říct mysli, no jo, později, tady jsem si to napsal na papírek, vyřešíme to po zpívání, teďka ne. And you can take a paper and note it down, so your mind, you have noted it down. Okay, we'll deal with it. A můžeš si to skutečně poznamenat na papírek a tvoje věc je klidná, že už to máš zapsané. You chant and you make many points, Zpíváš a píšeš si mnoho bodů. and then after the chanting is finished, you look at it
potom, když skončíš zpívání, jak se na ten papír podíváš. This is not really important. Najednou vidíš, že to nejsou důležité věci. And that's mostly the case. Většinou to tak je. The mind makes a whole thing of it. Naše mysl dělá z toho velké věci. So Udarat Atmana Apasadi Atma Atmana Bandhu Atmeva Ripo Atmana. You can degrade yourself or you can uplift yourself with the mind. The mind can be your friend or your enemy. Můžeš se s pomocí té mysli buď pozvednout, bude gradovat a mysl může být tvým přítelem a nebo nepřítelem. That yes, Vandaratmatmanas Yaganatmani Atmana Chitanatmas to Satratve Paktitatmai Satruva. The mind is your friend when it's controlled, and the mind is your enemy when it's uncontrolled. Když je mysl ovládnutá, je tvým přítelem, když je neovládnutá, je nepřítelem. So what to do if your mind is uncontrolled? Co dělat, když tvoje mysl je neovládnutá? So the first thing is balance. Nyní věc je In rovnováha. balance in everything you do. Rovnováha ve všem, co dělá. So Krishna speaks, don't sleep too much, not too less. Nespí ani moc, ani málo. Not eating too much, not too less. Nejest moc, ani málo. Not always walking, also recreation. Nepracuj pořád, taky musíš mít rekreaci. But sometimes in devotional service we have to do what we like to do in devotional service. Někdy v naší dané službě musíme taky dělat činnosti, které děláme rádi. There are certain things you like to do in devotional service. Jsou určité věci, které děláte rádi. But then Harinama had told us, I like his favorite book is Chaitanya Charitamrita. Then or Chaitanya Bhagavatam. He's reading that. Říkal, že má hned radši tady Charitama, to čítají Bhagavatam, takže on rád se ho čte. So for the moment I'm reading Mahabharat in French. Já čtu francouzštině Mahabharat. Yeah. Because I like it. Protože to mi to líbí. Because last weeks I'm taking a lot of buses, so I'm sitting on the bus. Takže já hodně teď jezdím autobusy, tak sedím a čtu to. Oh, I made the other things that I like. Dělám jiné věci, které mám rád. That on my home base, sometimes in the morning, I make a japa walk at the beach. Někdy, když jsem ve své základně, tak ráno chodím na procházku na pláž. Or I make a japa walk in the rain. A nebo jdu čentovat ven, když prší. It calms down the nerves. Oni říkají, že to uklidňuje nervy. Or I'm cooking, I like cooking. A nebo vařím, já rád i vařím. But when I'm cooking, I'm hearing Prabhupada. Always. I have a little thing with all the lectures of Prabhupada and I hear Prabhupada. A když vařím, tak u toho vždycky poslouchám Prabhupada přednášku, mám takový malý přehrávač, že jsou všechny jeho lekce. My favorite cooking is pizza. A nejlepší vařím But special pizza without butter, oil, or speciální druh pizzy bez masa a oleje. at my home base, every Wednesday I invite the devotees. Každou středu, když jsem na své základně, tak tam zvu udané návštěvy. And sure they come. But before the pizza, I always on Wednesday the Zoom class for the land in Florida. Takže před tou pizzou vždycky v středu mám Zoomovou přednášku pro Floridskou játru.
So they come also to listen. They have to attend the class before the Daný tam ty jdou na pupitu, tak musí taky sedět zároveň na té lekci. So I mean, we have to do something also, but we like in the bush. Takže musíme taky někdy dělat to, co děláme rádi. Make a plan for that. A naplánovat si to. And that is only for our self-protection. A toto je pouze pro naši vlastní ochranu. It's required to do that, Je potřeba to to dělat, protect our balance. abychom chránili naši rovnováhu. Yeah. Otherwise, it becomes difficult. Jinak to může být těžké. I'm traveling a lot, so I protect myself. I need some rest between. Hodně cestuji, tak se musím chránit tím, že mezi tím potřebuji nějaký odpočinek. Rest between does not mean I'm sleeping till 8 o'clock. No, I'm getting up at 3:30 like always. A ten odpočinek neznamená, že spím do 8, ale vstávám v půl čtvrté. But I'm a very regulated life when I do that. Mezi tím asi mám velmi regulovaný. No buses. Žádné autobusy. Hey, does that help? Yeah. Yeah, okay. Something else? Yeah. Já nebudu napadnit, ale jestli můžu otázku tomu bude hledání. Já nebudu se to napadnit, jestli můžu krátký dotaz. Nataji is saying she wants to ask a question about Madhurya Karamini because she will not attend your lecture. Yeah. Tak na Karamini jsem říkal, že bhakti je svarat, je úplně nezávislá. Když to připomínám. It is said in Madhurya Karamini that bhakti is svarat, is completely independent. A nezávislá ani na karmě, ani na gyáně a meditas je, a jo, takhle. A že bhakti v podstatě žije v srdci oddaných a Bhakti is not dependent on karma and jnana, and bhakti is in the heart of devotees. a madhyama adhikári může to nějakým způsobem distribuovat ostatním živým. And that Madhyama Adhikari can somehow distribute this to other jivas. OK, tak v tom případě nechápu pořád jednu věc. Jak se může stát, že někdo potká oddané a někdo nepotká? Tam ještě vůbec nejde o tu distribuci, protože jakoby ten madhyama, on může někomu dát tu bhakti, může někomu nedát, to je na něm. Ale v tu chvíli, když ještě nepotkal někoho, jakoby ta dživa někoho nepotkala, jak se stane, že jedné dživy potkají oddané a jedné dživy a druhé dživy ne? And the question is, I don't understand how is it possible that some jivas meet a devotee and some don't meet a devotee. To úplně asi ne. Jo, je to tak, je to tak. Before Jiva meets a devotee who distributes this bhakti from his heart, there's nothing to do with distribution. How is it possible that one Jiva, one kind of Jiva, meets devotee, and then the process starts, and another Jiva doesn't meet? What is about his luck? Is it karma, jnana? What is it about? Chaitanya, he says, Brahmande Brahmate Bhagavan Jiva. Yeah. Brahmanda Brahmate Bhagavan Jiva. Krishna Prasadi Bhai Bhakti Nita. Bhakti Lata Beach. Lord Chaitanya said Brahmanda Brahmate.
we are going up and down in this universe. A Chaitanya říká, že my putujeme v tomto vesmíru nahoru, dolů. But if the jiva becomes bhagyavan, if it becomes fortunate, Ale když ta jiva se stane šťastlivou, bhagyavan, then by the mercy of Krishna, tak potom milostí Krišny, he brings the jiva in contact with a bona fide goal. Krišna přivede tu jivu do kontaktu s pravým Bohem, Or pure devotee. s čistým odením. And by the mercy of the pure devotee, A milostí toho čistého odeného, he gets the seed of bhakti. tak získá semínko bhakti. So there's a cooperation between the one who distributes love of Godhead and Krishna. Že tam je spolupráce mezi tím, kdo rozdává lásku Bohu a Krišnu. First, Madhurya Kanabina explains that bhakti comes from bhakti. Zaprvé Madhurya Kanabina vysvětluje, že bhakti pochází z bhakti. So that means that one who distributes Krishna prema or bhakti must have love of Godhead. Takže to znamená, že ten, kdo rozdává Krishna prému, bhakti, tak musí mít lásku k Bohu. Only one who has bhakti can give bhakti to others. Pouze ten, kdo má bhakti, může bhakti dát ostatním. So there is a cooperation between Krishna and the preacher. Takže je taková spolupráce mezi Krišnou a kazatelem. The preacher may not have love of Godhead, Kazatel nemusí mít lásku k Bohu, but he has Prabhupada's books, ale má Prabhupádové knihy. and his power to give love of Godhead is in the books. A ta moc dávat lásku k Bohu je v Prabhupádových knihách. But Krishna makes arrangements Ale Krišna dělá aranžmán, that his preacher comes in contact že ten kazatel přijde do styku with those who are sincere seekers. s těmi, kteří jsou upřímní hledající. Krishna does not want us to give this knowledge to the envious, those who are envious of him, the atheists. Krišna nechce, aby jsme dávali tohle poznání ateistům, těm, kdo mu závidí. He explains that at the end of the Bhagavad Gita. Vysvětluje to na konci Bhagavad. He warns us, don't explain this knowledge to those who are not my devotees, who are not austere. Not austere means envious. Varuje tam, nedávejte tohle poznání těm, kdo nejsou oddaní a kteří nejsou odříkaví. The ninth offense against the holy name, one should not explain the secret of the chanting of the holy name to those who are not faithful. Devátý přestupek je, že bychom neměli dávat tohle poznání těm, kdo nemají víru. So there's a cooperation with Krishna. Takže tady je spolupráce s Krišnou. He arranges situations. On zařizuje ty situace. But devotees, they want to sometimes to be more merciful than Krishna A někdy oddaní chtějí být ještě milostvější než Krišna. and still give it to the envious. Takže i přesto to dají těm závistivým. And that may create serious reactions. A to může vytvořit vážné reakce. So that's the point. Tak co je ten bod? Krishna is a factor in the equation Krišna je faktorem v té rovnici. that, it's not to everyone. Není to pro každého. Does that help to understand that point? Takže to takhle. I'm sorry, but too much. Because I still don't understand the nature of this fortune. Why one is fortune already, but that means he's Yeah, that's another point. Yeah, the nature of the fortune.
Proměňovat povaha štěstí. The nature of the fortune depends also on our activities in our previous lives. To štěstí závisí taky na našich činnostech v minulých životech. We performed Ajnata Sukriti maybe in a previous life. Možná jsme v minulém životě vykonali Agnata Sukriti. But there is a clear connection. A je tam jasné spojení. But we cannot see that. We don't see the bigger picture. Ale my to stejně nemůžeme vidět, nevidíme ten větší obrázek. But those who come in contact have been pious in previous lives. Ti, kdo přijdou do kontaktu, tak byli zbožní v předchozích životech. But that's a general rule. To je všeobecné pravidlo. That someone asked Srila Prabhupada that yes, but why do we have the fortune to receive Krishna consciousness in this life? Někdo se zeptal Srila Prabhupády, jak jsme mohli mít takové obrovské štěstí, že jsme získali vědomí Kršny v tomhle životě. What Ajnata Sukriti do we have performed? Jaké Agnata Sukriti jsme vykonali? You know what Srila Prabhupada said? A víte, co odpověděl Srila Prabhupáda? I'm your Ajnata Sukriti. Já jsem vaše Agnata Sukriti. Because he is a pure devotee. Protože on je čistý odaný. And Krishna, and because he has pure devotion, Protože on má čistou odanost, he controls Krishna. tak on ovládá Kršnu. And he can say, I want to give it to this person. A on může tedy říct, já to chci dát tohle člověku. But we are not Prabhupada. Ale my nejsme Prabhupada. We don't know My to nevíme. where this fortune comes from. My nevíme, odkud přišlo. Because we don't see past, present and future of all living entities. Nevidíme minulost, přítomnost a budoucnost všech živých bytostí. That can go lives back why someone has that fortune now. To se může vztahovat třeba i v mnoha předchozím životu, proč někdo dostal to štěstí. We are not Krishna. My nejsme Kršna. We don't have the brains and the power to understand this. Máme ten mozek a tu moc tohle pochopit. But be sure, bhakti comes from bhakti. Ale buďte si jistí, bhakti pochází z bhakti. And Krishna makes arrangements that if we become fortunate, A Kršna dělá aranžmány, že když se staneme šťastlivými, then he brings us in contact with the devotee and we will receive the seed. tak on nás přivede do kontaktu s odaným a my získáme to semínko. But that Ajnata Sukriti can be in previous lives, also in this life. To Agnata Sukriti mohlo být v předchozím, nebo v minulých životě, nebo v tomto životě. In 1981, I was in Antwerp. V 1981 jsem byl v Antwerpách. I was a hippie. I had hair till here. Byl jsem hippie a měl jsem vlasy po pás. I was on my way to a rock festival. Jel jsem na rockový festival. I was together with a friend. Byl jsem tam s přítelem. He was an artist. Byl to umělec. And suddenly we saw the devotee. I didn't know what the devotee was, but he was dressed in bed sheets. A najednou jsme spatřili odaného. Já jsem nevěděl, že to odaný, ale byl oblečený prostiraný. White bed sheets. He must have been, yeah. Bílém prostirané. And he was distributing magazines. A rozdával. And my friend said, well, you know, because he was an artist, and he said, these are the Hare Krishnas. They're very beautiful art. You should take a magazine from them. Kamarád mi povídal tady, to Hare Krishna a oni mají krásné obrázky, měli si jeden časopis koupit. And I saw this devotee distributing magazines, and then there came a grandma
with her grandchild at her hand. My jsme se dívali a ten Benita rozdával časopisy, ale procházela tam nějaká babička s vnoučkem. And she saw this devotee, and she walked around him like he's the devil. Když ona viděla, spatřila toho odaného, tak ho obešla obrovským obloukem, jako kdyby to byl ďábel. And in my mind, in my heart, I was thinking, this is unfair. Why is he mistaken in such a way? A já jsem si v srdci pomyslel, no tohle je nefér, proč ona se k němu takhle chová? I was defending him in my heart. Já jsem ho vlastně v srdci bránil. And I took a magazine. A koupil jsem si ten časopis. That's was beautiful art in the magazine. A v tom časopise opravdu byly krásné obrázky. But then 1 year later, I was an accountant. I cut my hair. Potom o rok později jsem se stal účetním a udělal jsem si ty vlasy. And I was waiting for my bus. A čekal jsem na autobus. And a devotee came to me Přišel ke mně odaný with some books. s knihami. He said, yeah, I'm interested, but no time, my bus is there. A já jsem mu říkal, no ano, mě to zajímá, ale právě mi jede autobus. He said, you take the books and give me all the little money in your pocket. So he gave him all the little money. Tak on rychle říkal, no tak si to vem a dej mi nějaký drobný, co máš v kapse, jak jsem něco dal. I was on the bus, and then I was reading the first book, Krsna book, A.C. Bhaktivedanta Swami. Tak jsem seděl v tom autobuse s těma knihama a otevřel jsem tu první, to byla Krsna knížka A.C. Bhaktivedanta Swami. So I was reading the introduction. Četl jsem ten úvod. I was thinking, yes, maybe. Říkal jsem si, ano, možná. I came home. Jel jsem domů. I put these 4 books on top of my library. Dal jsem ty 4 knihy na vršek knihovny. They remained there for 3-4 years. Tam zůstaly 3-4 roky. And after 3-4 years, I started to read that book again, Krishna book. 3-4 roky se znova začal číst Krishna knížku. I was thinking some, mythology from India, nice stories. Říkal jsem si, že nějaký pěkný, zajímavý příběh mytologický z Indie. So every evening I was reading 1 page, Každý večer jsem or a few pages. každý večer přečetl pár stránek. After 2 years, I was halfway the book. Za 2 roky jsem byl v půlce. And then I realized this Swami is answering all my questions of life. Tak jsem si uvědomil, že tenhle s vámi odpovídá na všechny mé životní otázky. But that's all due to this Agyata Sukriti, because I have defended this devotee in my heart. Ale to všechno bylo kvůli tomu Agyata Sukriti, že jsem se zastal v srdci toho odaného. Krishna was pleased somewhere or another. Krishna nějak musel být potěšen. And by that I got the books. A díky tomu jsem dostal ty knihy. And he made me read them. A on mě přinutil, abych je četl. So how the mercy comes, we cannot understand. Takže jak přichází ta milost, to nemůže pochopit. It's up to Krishna. To je na Krishnovi. But the principle is bhakti comes from bhakti. Ale princip je bhakti, přichází z bhakti. And we don't see the entire picture. A my nevidíme celý ten velký obrázek. But Krishna knows. Ale Krishna ví. Krishna arranges all these things. A Krishna všechny ty věci zařizuje. So we have faith in Krishna. My máme víru v Krishnu. And Krishna's arrangement is always supreme justice. A Krishnově aranžovány jsou vždycky nejvyšší spravedlnost. That is the law of nature. To je zákon přírody. This is Krishna. To je Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. Moc krát děkuji. Srila Prabhupada ki Jai.